Ahoj, tady Sisel a já vás vítám u 125. dílu z Minecraftu z mýho Let's Play. A jelikož jste mi pod minulým dílem napsali, že jsem tady pravděpodobně ještě přehlíd nějaký ty skryté místnosti, i když jsem si myslel, že jsem to prostě celý proles, tak jste měli pravdu a opravdu jsem tady nějaký našel, takže jsem se sem ještě vrátil a právě jsem tady nějaký našel. Takže jedna věc je, že tady v tomhle tom, tak by údajně měl být lapis blok. Já jsem právě to neskoušel v tom hledat, jelikož právě vím, že v těch ostatních vlnových věcech nic není, ale tady údajně by měl být, ale tady. Takže ten si vezmem, to se může hodit na enchanty. Kam jsem vzal vlna? Jo, jasně, protože tam jedno z toho byl ten blok. Každopádně to není jediná věc. Další věc se nachází o patro výš, když někde najdeme schody, ale to je strašně rozbombardovaný. Za prvý jsem tady rozdrtil snad každou tady stěnu a hlavně tady všude ty creeperové to odbouchali. Každopádně, když půjdeme sem, tady to nějak projdeme, takhle, tak vejdeme tady a tady nahoře by měla být čestka, kterou jsem tu našel, když jsem tady hledal a wow, tohle jabko, to je celkem jako slušná čestka jako. To musím uznat, že to je celkem dost dobrý loot, tohle to jabko. Každopádně poslední věc, taky ještě opatro víš, když někde zase najdu ty schody. Ty byly tady, že jo? Tady a tady, jo. Taky ještě o jedno patro víš. Takhle, tady, tudy. Tak, tady přes knihovnu to vezmeme. A ještě sem a jsme tady. To je další tajná místnost, tady se musí to odbourat OK, co je tohle? Protection 2. OK, ale tak vezmu tady ten disk, když už jsme v tom. Zahodíme tady, no tak. Takhle tady do rohu zahodíme tyhle blbosti. To asi taky můžu zahodit. Ten luk taky. A OK, takže to byl celkem dost dobrý loot. Celkem dost dobrý. Každopádně není tady někde nějaká postel, že bych se vyspal jako normální postel, nemyslím tohle. A OK, takže asi si budu muset tady ukradnout vlnu. Vlnu. Krafták si vyrobíme. A uděláme si postel. Takže tak. Každopádně, v ten den, kdy tohle to natáčím, tak vyšlo video, ve kterém vám ukazuju novinky ohledně 1.13. A mimochodem tam říkám prostě, že budou nový textury pro spoustu bloků, včetně jak tam zaučel. Včetně například dřeva, ne vlastně, no ani ne včetně něčeho, prostě pro všechno budou nový bloky. Takže asi tak, no. Nevím, já nevidím hlavně prostě ten důvod, proč by to jako měli dělat. V takhle starý hře, jako najednou prostě z ničeho nic se rozhodnout, že změněj bloky. Každopádně nevím. OK, každopádně já se asi portnu domů a uvidíme se tam. Tak, jsme tady a co my dneska v dnešním díle budeme hlavně dělat, tak je to, že budeme se tady trošku snažit zhezčit si naše okolí a začneme tím, že jak už jsem říkal, nevím teďka, jaký přesně to byl díl, ale každopádně, když jsme dělali tuhle tu řeku, tak jsem říkal, že bych to rád tady takhle propojil tady tudy dál a vedl bych to takhle tady tudy, jak teďka letím přibližně a nějak to dovedl tady do tohohle z toho jezera, kde by to skončilo.
Takže to je na dnešním plánu dne. A to je jedna věc, kterou budeme dělat, ale potom ještě co budeme dělat dál. Dej mi speed nějakých bíknů, že jich tady mám tak strašně moc. Tak mi nějaký může dát ten speed, ne? Se teďka přijde strašně pomale. Tak co, dáš mi to už, no konečně. Každopádně, budeme tady se trošku snažit zhezčit tady tohleto. Už jsem, jak vidíte, tady trošku začal s tím, že jsem tady zrušil tu hrůzu kvarcovou nedrbrikou, co byla tady nahoře, která nám tady hyzdila, a pokusil jsem se tady vytvořit něco takového. Nakonec si myslím, že to je celkem v pohodě, že to sem celkem sedí. Tady tohleto myslím, že jsem trošku změnil, ale co my budeme ještě dneska například dělat, tak je, že tady trošku předěláme tyhle ty schody. Proč nesvítíš tyhle? Jo, protože ty seš na ten senzor. Zkusíme tady trošku předělat ty schody, například tady ty lampy jsou úplně nesmyslné prostě. A je taky strašně, že obyčejný jenom oak, tady máte ty briky a není to úplně hezký. Takže to zkusíme předělat a pokud nám zbyde čas, což už si asi nemyslím, tak bychom mohli ještě trošku pokročit tady s tímhle výtahem, který bychom měli dodělat. A furt nevím, jestli tady nahoře chci mít ty dveře pistonový, jelikož to bude celkem tady zabírat strašně místa. To ještě uvidím. Každopádně, to je plán na tenhle ten díl, takže já se na to jdu vzít nějaký věci a půjdu se na to vrhnout. Takže začneme s tím, že tady trošku tohleto prohloubíme, tam kde asi přibližně poteče ta řeka. Takže když se na to teďka takhle podíváme, tak ta řeka teče tamhle, teče takhle sem a tady by takhle ideálně někam měla směřovat podle mě takhle sem, kde máme tuhletu Ježíš vodu. To mi úplně líto ji zničit. To je ale dilema, to je dilema. Podíváme se ještě tady, kudy to povede. Někudy tady tudy. Asi takhle tady tudy. Tady se to nějak trošku lehce povlní, každopádně. Tady tuhle Ježíš vodu asi můžeme obejít, protože to už je teďka v Minecraftu zácnost, to už se nám podle mě nestane jen tak, jelikož to opravili, ale oni vlastně opravili jenom ten led, takže to mělo být v pohodě, ale vrhneme se na to, takže tady připlujeme sem a ještě teda, no dobře, tady tohle to můžeme takhle takhle probourat kousek blíž. Tady se nám zaplaví jeskyně, to asi bychom měli opravit, aby tady nebyla tma. Tady je prase. Takže tady takhle dáme tu hlínu. Tak. Ještě tady. Mizni vodo. Třeba tady dát torčky. Super. Vylezeme nahoru. Tak. OK. A tady by to mohlo výjist. Asi takhle tady. Tady to prostě jenom takhle kousek od toho obeplujem. Takhle asi. Takhle asi tak. Takže tady tudy. OK, tady to je takhle divný. Takže to tady vyplníme. Aha, tady takhle to rozšíříme. Aby to nebylo tak uzounký, to vypadalo divně. Tady to prohloubíme. A koukneme se, jestli takhle to se ubírá dobrým směrem. Vypadá to, že jo, takže tady to takhle můžeme probourat dál. Rozhodně teda tam to nebude tohle tak velká řeka jako tamhleto, což jste asi mohli usoudit z toho, že tady na to nepoužívám TNTčka, protože tam to byla fakt enormně velká řeka, tady tohle to bude tak jako dvě, tři kostičky hluboký,
jenom takový jako potůček, říčka, něco takovýhleho. Takže tak, tady tohle to potom vyplním a jo, tohle zatím asi vypadá tady dobře. Kolem toho tady budeme muset samozřejmě takhle upravit trošku ten terén, aby to nevypadalo blbě. Tak. Takhle. Tady nějak to bude takhle, to pak tam vyplním. Tady to vypadá trošičku zvláštně. Ty bys asi potřeboval tady trošku skopnout. Takhle. Tady teda trošku takhle prohloubíme prostřed. Tak. Takhle. Co? Jo, já si myslím, že takhle to půjde. Možná tohle to takhle dáme víc k těm krajům, aby naopak ty kraje jenom se zvedaly a vlastně to dno bylo to, co je široký. A asi myslím, že tak, takovouhle asi velikost té říčky bych chtěl udělat. Prostě hezky dva bloky hluboký, žádný monstrum jako tamto vzadu. Každopádně ty povedeš nějak tady. A tady tě možná stočíme směrem sem trošku. Já se tady vyhodím nahoru na ten strom, aby jsem to viděl zhora. Aby jsme měli přehled nad tím. Takže když by to vedlo sem, pak sem. A teďka nějak tady takhle kolem toho stromu a takhle tady tudy. Počkej. Tady. Ne, tam nejli. Tady. A tady rovně. A tamhle zatočit. To si myslím, že by šlo, takže teďka zatočíme tady k tomuhle stomu. Tak. OK. Každopádně já teďka se teďka tady trošku načrtnu víc tu řeku a ozvu se, až budu mít zase trošku hotový. OK, takže už mám asi tak nějaký ten základní tvar, takže pojedu to takhle tady tudy, potom sem, tady pod tím stromem a takhle tady sem, kde bude teda ten most. A nevím, jestli úplně jsem s tím tvarem spokojený, ale asi jo, asi to půjde. Asi na to bude určitě vypadat líp, jakmile to naplníme tou vodou. Nejsem úplně... Tady tohle taky vypadá, ježiš. Trošku divně vypadá to tady, tady. tady prostě to vypadá divně trošku. Jak je tady tato plocha taková obrovská, tak možná tady to trošku takhle skrouhnout. Možná to pomůže. Možná ne. Každopádně, já teďka jdu vyplnit nějak vodou, uvidím, jestli kyblíkem nebo ledem a ozvu se, až to budu mít. Takže naplnil jsem to vodou a trošku jsem tomu upravil tvar. Ale ještě na tom tvaru asi potom někdy zapracuju, jelikož to trošku vypadá furt tak jako hranatě a trošku zvláštně, hlavně furt takhle, tady je to takový, nevím, nějak to prostě budu muset trošku zakulatit ty zatáčky. Každopádně teďka pokusíme se zhezčit okolí té řeky, takže tady naplácáme nějaký bone meal za prvý. Tak, tady ještě pár, ať je tady zarostlý. Považ se vybouchnout. V té vodě můžeš, ale klidně. Klidně ve vodě. Bouchni si. Tak ne. Každopádně tady takhle pár vykácím tu trávu. Nemusí tedy zase být až tolik, jenom tak jako lehce, aby byla. Tak, ještě trošku ty kytky tady asi nechci. Aha. OK. Jo. Tak. Jak to vypadá na druhé straně? Tady to je v pohodě.
tady takhle uděláme delší trávu, jakože to je asi u vody. Takže tam to bude určitě zarostlý hodně. Tak, tady tedy, ježiš, nech mě bejt. Umři, tak. Trošku tady to vykácíme, super. U vody hezky, takhle, no, tady to možná tady můžu nechat. Se mi tady líbí. Ještě tam vzadu. Tak, tady takhle tuhle dáme vyšší. OK, každopádně, tady potom ten most asi povedu nějak takhle přímo, protože asi jako šikmy by asi úplně nešel. A plánu ho dělat nějak prostě ze dřeva, z nějaký jakoby klád a možná nějaký prkna. Ještě uvidím, každopádně to prostě povede tam a pak to udělá zatáčku relativně prudkou a povede to tamhle dozadu. Takže to je plán potom, kam povedeme tu řeku. Ale tady ještě trošku zvětším nějaký ty trávy, aby byly vysoký. Tak, tady ještě žádný vysoký nejsou, ale takhle, tady ještě nějaký, takhle zvýšíme pořádně nahoru. No. A to by asi stačilo, doplácáme tady postelní bone meal. Tak, to by byla asi nějaká tady ta tráva. A teďka jsem si tady přinesl tohle. Přinesl jsem si sem sugarcane a provázek. Možná ten trik neznáte, každopádně normálně sugarcane, kdybych ho takhle položil, tak nezůstane jenom jedna kostička, ale vyroste do takovýhle, nebo možná ještě o jedno větší výšky, to by se nejsem jistý. Každopádně, když já chci, aby zůstal v té určité výšce, tak není takhle tam ten provázek, on normálně takhle vůbec není vidět. A je to super, že to není všechno stejně vysoký. Hezky takhle. Takže to je dobrý. Ještě to můžeme dát někde tady. Tady. Tady tě dáme. Tebe můžeme dát sem a vedle tebe nějaký malej. Asi bychom měli dát i tady na druhou stranu. Tak. Teďka nějaký tady takhle. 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 Tak. A některý dáme ještě sem. Tebe možná dáme úplně nahoru. Tady už je ten provázek, super. A něco ještě na tuhle stranu. Tak. A budeme se podívat, jak to zatím vypadá. Když sněží. Nevidím přes to. Tak. To vypadá dobře, ale ještě by to chtělo nějaký tady takhle. Takže ho sem šoupnem. A ještě jeden takhle tady. A možná já tady. Tu stranu jsme trošku zapomněli, takže to tady musíme vynahradit. Jo. To si myslím, že bude vypadat dobře. Teda dáme takhle jenom malej. Koukneme se na to ještě jednou teda. A jo, to je dobrý. To je dobrý, akorát tady tenhle malej ještě zvětšíme. Ten je až moc malej, anebo vedle něho tady dáme větší. Tak, super. To by bylo. A teďka nejsem si jistý, jestli tady chci dávat vložně stromy. Jestli tady dávat nějaký strom, ale asi tady dám nějaký strom, ale nevím. Nevím jak velký, chtěl bych nějaký asi spíš menší. Nějaký malinký. Takže budem doufat. To je moc velký, já bych ho chtěl o něco menší. Takový ten úplně. Já nevím, jestli se dá určit, aby byl ten strom malej. Jestli nahoru nad něj mám dát blok, to
podle mě nepomůže, to pomůže jenom prostě, aby nebyl úplně ten obrovský, že jo. Myslím si, že jo, každopádně tohle tady skácíme, šup, šup, šup. Tak. Tady. A zkusíme znova. Jo, to je přesně on, ten jsem chtěl. Nice. To jsem ani nečekal, že se podaří na druhý pokus. Jo, taky ten malinký prostě stromeček jenom. Tady si myslím, že je dobrý. A ještě bych třeba ho chtěl dát někam tady. Prosím, malej. Nice. Wow, tak to máme hodně velký štěstí. To se mi většinou nestane, že by se mi hnedka povedl takhle strom na první nebo druhý pokus. Přesně ten, který chci. Jo, to začíná vypadat dobře. To začíná vypadat podle mě dost dobře. To se mi líbí. Podíváme se tady na to ještě z toho úhlu. Dokonce už to ani nevypadá tak blbě, i když je to furt hranatý. Což je super. Každopádně už mě asi nic moc nenapadá. Tady tohle ještě nějaký keře tady můžeme dát. Ale to asi bude už tak nějak všechno, co bychom tady kolem té vody mohli udělat. Takže tady dáme takhle keř. Tady dáme taky keřík. Tak. Tady. Tak a jeden třeba. Tady. Aha. A podíváme se, jak vypadají. Jo, a tady tenhle ten bych ještě možná trošku takhle dal. Aby nevypadal tak zvláštně úplně. A možná ještě jeden dáme někde tady. A to si myslím, že by bylo už v pohodě. Takhle. Jo, to je ono. Podíváme se na to. A... jo, dobrý, to se mi líbí. Ještě tady možná dáme místo týhle kytky teda. S dovolením, tak. To je přesně takový ten prostě jenom malej potůček, zarostlej prostě, ne asi úplně v lese, ale prostě jaký zarostlej. A když bychom si tady někde vzali loďku, kterou si tady vyrobíme, tak potřebuju tady nějaký dřevo. Tak takhle to hodíme. OK. Projedeme se po té části, co už máme teda hotovou. Aha. Nice. Krásně. To je přesně to, co jsem chtěl tady udělat. A wow. Povedlo se mi to celkem rychle, to jsem ani nečekal, že se mi povede udělat relativně hezký jakýhle potůček celkem za krátkou dobu. Každopádně... Teďka se asi vrhnem teda na ten most, ale já se ještě asi pořádně promyslím, abych tady nemusel to tisíckrát přestavovat a ozvu se, až to budu mít. Takže jelikož tenhle ten díl už je celkem dlouhý, tak jsem se rozhodl, že zbytek této říčky dodělám v offscreenu a myslím si, že se to povedlo opravdu krásně a že to sem krásně sedí a je to přesně tak, jak jsem si to představoval v hlavě. To je snad poprvé, co opravdu jsem jakože dost spokojený s tím, co jsem postavil, jako fakt extrémně. Jako asi by šlo vylepšit rozhodně ten most, který by, nevím, jako já ho chci mít taky jakoby minimalistický, nebo prostě nějaký monstrum. A tak možná, kdybych tomu dělal nějaké jako podpěry, asi ještě bych mohl dodělat, aby to ten tak jako nevysol, když tím teče řeka. Ale to je asi tak jako jediný, co? Každopádně tady jsem to takhle prostě zaklikatil, taky jako meandry, kdybyste chtěli to nazvat. Který krásně tady vedou, udělal jsem tady de facto samý co tam. Nějaký tady ty bambusy nebo cukrový třtiny, zase nějaký tady keříky, stromy, kytky, tráva. Tamhle jsem teda takhle propojil,
Tady ještě plánuju, že udělám nějaký malý jakoby mostík pro ty koleje, aby tady to prostě vedlo. Možná by se tady mohli tu trať nějak jako zvelebit, že by tady bylo vložené nějak aspoň trošku třeba pod ní nějaký jiný blok, aby to nebylo jen tak na trávě, i když tahle ta trať zrovna nepatří žádným důležitým, ne teda, že bych nějaký super důležitý měl. Každopádně to je asi k tomu, normálně tady se dá projíždět loďkou, tady takhle vidíte ten most ještě z detailu, kde tady to jsou, tohle je slep a tohle je blok, když se takhle podíváte. A to je asi k tomu, co se smívá, to je skvělý. Každopádně, já tuhle tu část, tohle z toho dílu natáčím asi měsíc potom, co jsem natáčel tu první část tohohle dílu. A ještě se snad nestalo, že bych natáčel dvě části takhle strašně daleko od sebe. Jako celkem masakr, protože jsem teďka na to neměl vůbec čas do toho dotočit. Každopádně tady, odtud je úplně nádherný pohled na tu říčku, jak tamhle prostě takhle klikatí ta modrá takhle čára. Myslím si, že se to opravdu povedlo. A máme ten svět, nebo tady to okolí kolem mýho domečku, zase o trošku hezčí. Každopádně tak. No ale jinak, jak jsem ještě říkal, tak bych se vám chtěl omluvit, že nevycházelo teďka moc videí, respektive téměř žádný, asi skoro měsíc, což je strašný, ale neměl jsem čas, ale to rozhodně už mý starší odběratelé znají, jelikož většinou v létě moc nevydávám videa, není na to moc času. Každopádně, proč letím sem, tak to je proto, že úplnou náhodou, úplně obrovskou náhodou, když jsem tady, ježišmane, nevím přestat na střeše, když jsem tady, když jsem tady letěl s křídlama, tady nějaký ten husk byl, nebo jak se jmenuje, ne, jasně. Ne, to není husk, tohle je to druhý. To je to druhý, nevím, co to je, ale je to z té jedné desítky. Každopádně jsem tady letěl nějak předtím, něco s tou Woodland Mansion jsem tady nějak získával ty souzřadnice. A čirou náhodou jsem tady prolítnul a co jsem nenašel, já bych tady rád jako, kde mě ten creeper neotravoval. Tak tady jenom tenhle zombík a snad budu moc mluvit bez toho, než by se ke mně připlížil nějaký creeper. Snad jo. Co jsem nenašel, dřevěný shulker box, tak strašně dlouho jsem ho hledal. Tak strašně dlouho. Ty se mi tady nelíbíš. Tak. Strašně dlouho jsem ho hledal. Až jsem si udělal ten novej a konečně jsem ho našel. Je tady celkem dost dřeva, jako k mýmu překvapení. Plus tady jsem našel další shulker box. Mě to se trefilo. Další shulker box plnej spousty věcí, jako když se na to podíváte. Hodně listů je tam. Nějaký redstone lampy a já úplně nevěřím tomu, že jsem ho, ne, přestaňte, ne, když jsem ho trefil, ach jo, já nevěřím tomu, že jsem ho našel, už mě tady přestává bavit, jelikož jsem si opravdu myslel, že jsem ho někde ztratil, nebo nějak prostě, když jsem třeba umřel, takže prostě nějak jako zmizel, ale očividně neumřel a nedespawnul se, což teďka už v téhle době mi je celkem jedno, že jsem ho našel, nebo jako nezlepší mi to moji situaci se dřevem, jako dřeva mám teďka nekonečně mnoho, ale alespoň je to shulker box navíc a to se rozhodně hodí, protože každý shulker box je celkem cená věc a nebojte se, jsem slyšel, že, ale nějak jsem si neuvědomil, že to je creeper. Jo, jak dlouho tady budu opravovat, než necháte mě bejt, ježiš, kde zase jsou tady? Sněhulák. Umřel. Dobře, chtěl jsem ještě, ne dobře.
Na chvíli si vypnu obtížnost, protože bych rád vám tady to dopověděl a nebaví mě tady do nekonečna opravovat tu zem. Každopádně, co jsem chtěl říct, tak je, že sice mi tady chybí ten dřevěný shulker box, ale to není on. Jelikož tohle je ten druhý opravdu, což se za chvíli přesvědčíme. Tady vyhodím tohleto. Tohle si dám sem, vzali jsme snad všechno, tady máme nějakou hlínu. Tu asi tady můžu nechat, to není nějak super podstatný. Musím dát bacha už na křídle, už je mám celkem nakřáplý. Každopádně, když se vrátíme zpátky, abych konečně dodělal to, co jsem ještě v tomhle chtěl díle dělat. A to jsou tam ty schody, jak jsem ještě říkal. Tak tam uvidíte, že. Tady další ten shulker box, což je ten hlavní. Každopádně, jak my to tady uděláme. Nevím, jestli to budu dělat celý, protože ten díl by asi měl 100 hodin. Ale uděláme třeba takhle do půlky a zbytek bych mohl dělat v offscreenu, něco takovýho. Takže začneme asi takhle, nevím, proč to pokládám ze zhora, ne ze spoda normálně. Tady vyměníme to za břízu. A přitom, když tady tohle co budu dělat, tak vám strašně moc poděkuju, jelikož myslím si, že až tohle video vyjde, tak překročíme hranici 1200 odběratelů. Což je neskutečný, jelikož někdy na jaře tohle roku jsem překročil 1000 a teďka je 1200 odběratelů, teďka budu mít 1200 odběratelů, což je neskutečný. Plus jedno jediný video o konci Minecraftu, tohle to asi dodělám dál. Tak už má teďka asi 4000 zhlídnutí nebo něco takhle neskutečného. A to je neuvěřitelný, za to vám strašně moc děkuju. A když jsem se tak díval do Analytics, kde vám tyhle ty záhady, proč najednou vám přibyde bambilion zhlídnutí, to občas objasní, tak se na mě asi usmálo štěstí. A nebo aspoň to takhle myslím, jako to, jak se to jako vysvětlu, proč najednou tolik lidí vidí tohle video, kouká na něj a odbírá, protože jako z ničeho nic prostě přece jenom to video už je trošku starý, nějaký ten měsíc, a tak jsem zjistil to, že většina schválně ty nový odběratelé mi můžou to když tak potvrdit, že většina těch zhlédnutí pochází z takových těch doporučených videí, co jsou na počítači, jsou po straně, když sledujete video, tak po straně toho hlavního videa, který sledujete, tak jsou taky ty navrhovaný videa, který vám YouTube navrhuje, tak z toho by to mělo být a na mobilu je to pod tím videem, pokud se nemýlím v té aplikaci. Takže z toho by to mělo být, tak to mě zajímá, jestli je to opravdu tak, takže kdybyste náhodou byl někdo nový odběratel a chtěl mi to potvrdit, tak můžete, protože jinak si to asi nedokážu vysvětlit. Ale ještě jednou vám za to strašně moc děkuju. Je to super. Tak, jak my to tady uděláme? Já jsem se to trošičku rozmýšlel, ale ne nějak extra moc. Takže tady tohle to chci rozhodně takhle skopnout. Potřebuji nějaký stone. Skvělý. Jinak mimochodem, a nějaký člověk, co jsem viděl video, tak v jednom modu se mu podařilo opravit tyhle ty neviditelné bloky a to, jak právě tyhle ty neviditelné při tom těžení, tak je takový ty ghost bloky, které se vytvářejí těma flying machines, což jsou ty lítací stroje ze slime bloků, observerů a pistnu. Tak to se mu podařilo opravit. Takže bylo skvělý, kdyby to dali i do vanily, protože to bylo geniální. To by bylo geniální, každopádně. Co jsem tady měl rozmyšlený, že udělám tady? Ježiš, to se smívá? Nebo ne? Ne, už svítá, už jsem selek. Každopádně. Tady jsem si něco z toho chtěl vzít.
Myslím, že jsem si to, že jsem to chtěl udělat z tohodle, možná tohle. Vezmu tady nějaký věci. A tady jsem to chtěl udělat nějak, že by to bylo. Tady ten předek necháme zatím tak, jak je, ale tady, že by to bylo z tohodle udělaný. Hop, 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 hop. Tak. Takhle. Nahoře asi bylo to samý, protože jinak nevím, co by tam mělo být. A asi takhle vysoko to chci dělat, takže to uděláme stejně. Takže bloky tady, tady já nevím, jak to udělám ještě tady nahoře, takže to asi tady zatím nechám. Ještě tady a tady. OK. Aha. A rozhodně jsem tady tohleto chtěl nahradit. Nahradit tuto kamenama, protože jsem chtěl zkusit, jestli by nevypadalo dobře, kdyby tady jakoby tohle bylo takhle v popředí a zatím byla jakoby druhá vrstva, kde by byly jakoby jenom ty kameny. Uvidíme, jak to bude vypadat. Dáme je tam. Tak, můžeme i takhle tady, i když tady ještě nevím, jak to bude vypadat. Hlavně si udělat takhle ten prostředek, kde není žádný zakončení nebo něco takového. A teďka jediný, co mě napadá, takže bychom buď tady mohli dát takhle jakoby fence, mezi to třeba listy, nebo asi to zkusíme. To samý možná nahoře. Takhle. Až mezi to listy, to by vypadalo celkem divně, ne? Jakože by to bylo takhle vyplněný. To je ten debilní blok, ale to vypadá strašně celkem, takže to dáme pryč. A ještě bychom to mohli zkusit jakože obrátit v tom smyslu, že by nejdřív byly listy a pak až fence, ale že by ty fence nebyly až úplně jako všude. Úplně jako všude, že by tady prostě bylo teďka listy. Listy, listy. Tak. Ještě aspoň jeden. A mezi tím, že by byly fence takhle. To bude zase složitý nadizajnovat tohle schodiště. To já nevím. Jako nevypadá to už nějak strašně, co kdybych to spojil. Jako je to rozhodně zajímavý, ale nemyslím si, že to, jo, že to vypadá dobře. Nemyslím si, že to vypadá dobře. A co kdyby jsme, co kdyby jsme nedělali takhle jakoby symetrický a prostě tady byl jenom jakoby vzduch, nebo tady na tom by byly ty listy, možná na tom ty fence, ale tady by nebylo, nebylo toto. Tady to je strašně prázdný prostě, když se na to takhle podíváte. Tak možná, že ne fence. Možná, že ne fence, ale něco jinýho. Jdu se tady pro tohle celý asi. Vezmu si to celý sem. Možná. Možná. Nevím, počkejte, tohle asi ne. To by bylo takový moc sensu tohohle z toho aspoň. Kdybychom tady zvládli udělat něco jako do prostoru, něco jako počkejte. Potřebuji krafták. Potřebuji si vyrobit, ne? Tohle.
Když si vyrobíme schody nějaký a zkusíme udělat to něco jako takhle. Zajímavý. Velmi zajímavý. A kdybychom to samý teda udělali nahoře, tak to bude ještě zajímavější, bez zesporu. To nevypadá vůbec dobře. To vůbec nevypadá dobře, co já tady sakra udělám? Aby ta stěna vypadala, možná, že to nemám takhle komplikovat. Když ona ta stěna, kdyby byla aspoň vysoká třeba 3, že by tady prostě to bylo takhle symetrický, něco v tomhle smyslu. Něco v tomhle smyslu, že by to bylo takhle symetrický, jenomže jak to není symetrický, tak tady při nejlepší můžu dát takovouhle z tohohle šachovnici. A to si nejsem jistý úplně, že by vypadalo dobře, ale kdybychom teda tohleto dali pryč tu listí, dali tady jakoby dvojitou vrstvu, možná i trojitou vrstvu, tak by to vypadalo jak? Tak. Možná je to fakt jako špatný, ale já si myslím, že tohle vypadá nejlíp z toho, co jsme tady zatím měli. A leda teda ještě, že bychom tady do té mezery dali další ty listy. A že by to prostě byla takhle úplně jako šachovnice. To si ale nemyslím, že vypadá dobře. Sakra, to si nemyslím, že vypadá dobře, ani jedno z toho, každopádně já už si myslím, že tenhle ten díl je úplně extrémně dlouhej, a nebo extrémně, už takhle dlouhej určitě nějaký byl, ale je už dost dlouhej, takže asi se pokusím něco lepšího vymyslet u screenu, rozumím, tady necháme ty schody, ty prostě ladějí dobře k tomu, taká klasika to je. S tou stěnou ještě nevím, možná, že tady prostě nechám fakt jako, že to bude sandstone. Možná, že tady na ty listy úplně se vykašlu. Protože opravdu nevím. Nevím, co s nima. Jako, podle mě dobře vypadalo, kdyby tady prostě byly takhle jenom ty fence, ale to je zase prostě na to, jak je to veliký, tak mi to přijde takhle holý. Jakoby takhle ten spodek vypadal dobře, ale co tady nad tím, mezi tím, to nevím. Každopádně já si myslím, že pro tento díl už by to stačilo. Pokud se vám líbil, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud nemáte, tak určitě můžete dát odběr. A já se na vás budu těšit u 126. dílu z Minecraftu, z mýho let's play, nebo čokoliv jinýho, zase někdy. Takže čus!